techno. Basta ti suonare techno. Yeah. Oh kurwa. Sakra. Oj. A ty mówisz. Basta ja. Takže, o co tady vlastně jde, jo, dneska? Jde o to, že skupina, která vyhraje, tak vyhraje za prvý 6 000 v hotovosti, bez dany. Ale musíte na to dostat účtenku od Babiše, jo? Takže tak se nějakou domluvíme. A voucher od DJ Poo v hodnotě 3 000. Takže on vám udělá beat na míru. Potom trička Knowledge, baťoch sáček, samozřejmě diplom, samozřejmě medaily a boty jde především. Krabici donutů, šampáňo, voucher kurý z Fresh Bistro, takže se můžete nacpat pupky. Teď, co jste tady vypotili, tak můžete se prostě napchat. A v neposlední řadě voucher na 500 korun na nákup hodinek Nixon. Takže. Já si myslím, že byste si zase mohli stoupnout, co vy na to? Ano. Nevidím. Jo, takhle. Takže počkejte. Mám vám ještě říct, že až budete odcházet, tak přes foyer je to, co je za dveřma. Ta vstupní hala. Tomu se říká foyer.